dnešní utkání bych určitě zhodnotil kladně, protože první poločas byl opravdu výborně odbojovaný. Druhý jsem teda neviděl, ale prohráli jsme ho 2-1. No a dnešní utkání opravdu bych hodnotil asi nejlepší, co jsme zahráli tady zatím. Poločas jsem neviděl, protože jsme každý hráli půli a druhou jsem se sprchoval. Tak myslím, že to bylo ve velmi dobrém tempu. Hrálo se nahoru dolů. Soupeř byl velmi kvalitní a myslím, že jsme i chytli dobře začátek. Hned jsme jim dali gola a to jsme si myslím, že jsme se i chytli a docela nám to i pomohlo. Myslím, že jsme to velmi dobře zahrávali, točili jsme to furt do brány a i naši hráči ve vápně to tam dobře dobíhali, nikdy to i pouštěli a spadlo to tam. No. Zkoušel jsem to takhle trefovat na zadní a povedlo se to, no. Jsem spokojený. Tak myslím si, že jsme odehráli zatím suverénně nejlepší utkání. Jsem rád, že to má vzestupnou tendenci ty naše výkony. Myslím, že jsme porazili hodně silného soupeře. Zase jsme vstřelili 5 gólů, takže může být spokojenost. Speciální příprava nebyla. Myslím si, že to bylo i hodně velký díl štěstí, ale myslím si, že kluci si za ten bojovný, zodpovědný výkon ty góly zasloužili a myslím si, že to byla odměna za to, jak k tomu přistoupili a v jakém tempu jsme ten zápas odehráli. Byly tam na začátku takové asi fatální chyby, že si to stěžujeme zbytečně v tom vápně. A, no, to bylo asi tak. No, cítím určitě větší, než když jsem hrál půli. Hlavně v té druhé půli už jako to bylo o vůli a o tom, jak kdo chce a jak se běhá. Spíš než že byl lepší, tak převrhával nás občas ve středu a měl lepší v přechodovou fázi, bych řekl teda. Dneska jsme hráli s Trenčínem, právě jsme 6-3 a my byli na tom teda fyzicky líp. Teda my jsme už nemohli a přehráli nás prostě. No radši teda střed zálohy, ale na bekovi už jsou tak 3/4 roku, takže trošku s tím seznámený už jsem. To nevím, my jsme tam dělali hodně individuální chyby, hlavně vzadu, měli jsme problém s rozehrávkou. Zezadu přechod hlavně do útoku, takže blbý. Do dnešního utkání nastoupili až na výjimky zase hráči, kteří nehráli ve včerejším utkání. Já jsem čekal, že pod ní volná, to tempo bude daleko vyšší, než jsme viděli v prvním poločase. Byli jsme naprosto pasivní, čehož soupeř samozřejmě využil a dostal se do dvoubrankové vedení. Do druhého poločasu jsme trošičku zlepšili pohyb, ale bohužel jsme opakovali chyby, které byly v prvním poločase a z toho se samozřejmě zrodil výsledek, jaký byl, to znamená 3-6. No, ještě není se soustředění úplně na konci, ale já jsem naprosto spokojen s výběrem soupeřů, protože tak kvalitní soupeři, se kterými jsme hráli, ty se asi u nás, kromě Sparty Slavie, v Čechách ani nenajdou.